Dneska do příbíce a podívejte se v Hráčku, nejsem ani učitel, jsem prostě ten žák, který dneska půjde rád. Co na mě lokačů že ho tam si prostě rád, nebo prostě nevím, já to dneska tady dám. Ať každý ví, že dneska nemám krát, dneska půjdu prostě sám, dneska půjdu sám. A potom se všechny já nebudu mít krát, dneska přestanou volit. Budu se učit, budu svoje žáky tady dneska asi učit. Takže vytáhneme si dneska první stránku. Ty smrde mi nejde tu žáčkou, mám na poznámu ode mě, že na mě pičuješ. Dneska právě to u sebe, kde já můžu se mu tady nadělala. Jak to bez právě se jenom, že mu tady se ujde to tam, podívej se, když se mi bará, je to to tam. Já mu povím, že jo, mám tady po mě. A podívej se, já to může mít hodně. Fuj, začnou mi fuj, tak tak fuj, nejvíte, ty dobře, mě nemůžeš tady dát, pokud nemůžete si dneska čuráka dát, já jsem ten nejlepší, ty teď to co dává, dneska tady všechny lidi rád si rozebírává, a je to tady budu, teďka svoji halu dát, podívej se, zmede, já to můžu tady dát, nebudu vám říkat, že jste pro vtělej, protože já mám to absolutně, je to tady tady, můžu dneska dát, podívej se dát, je to tak, to jsem přišel rozhodnat, přišel jsem vám všem říct nějakou hátku, podívej se tak, já mám někde po hátku, kterou já mám natočenou nějakou to milou, a podívej se tak, dneska jdu za to bylo, já tu bylu jsem skočil hnedka jsem tam dál, a podívej se dneska svýho metla jsem tu dál, dal jsem pro to, abych dneska tady vedl, a podívej se bráku, teďka jsem, že jsme tu, nezáleží na tom jaká velice kvalita, podívej se bráku, dneska dostaneš ode mě robota, zakr, a dneska tě tu dáme, dneska pošleme na sebe robota, dneska tě tu zabijeme s mojí motou, a podívej se bráku, dneska od tíško kotů, co stále sedí, podívej se na něj, je to malý čustý, brda nemá na něj, ani prejka je, hele, beru teďka, tak počítá se, no co tu na mě vyčíješ, jsem prostě lepší a jsem se vlastně. Dneska tady se padá, prostě míráma. Tady ten svůj mi říká, že svůj, dneska potom dneska můj.